Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Bandita Libor Šimůnek. Tak pokud tady dneska vyhrajete, já věřím, že určitě najdete způsob, jak obšťastnit své blízké. Děkuji. Peníze jsou na stole, je tam 25 000, které jste si zatím nahráli, jak zní nižší nabídka. 8 000 korun. Nižší nabídka je 8 000 korun, jaká je vyšší Betano nabídka? 215 000 korun. Ale tak to začínáme na docela vysoké částce, tak se poradíme s týmem. Míšo. Honzo, vem 25 000 a vrať se k nám. Tomáši. Já si taky myslím, vem to 25 000 a běž k nám. Marto. Určitě, připojuju se. 25 000. Tak, tým chce 25 000. Jestli chcete 215 000, můžeme to zkusit. Domluvili jsme se na té střední částce s kolegy, takže budu se držet plánu 25 000 korun. Začínáme tedy týmovým výkonem. Začínáme na 25 000, potřebujeme 5 správných odpovědí. Připravený? Ano. Můžeme? Můžeme. Lov začíná. První otázka. Který z následujících amerických klubů hraje nejvyšší americkou fotbalovou soutěž? Za A. Texas Rangers, za B. Seattle Kraken, za C. Los Angeles Galaxy. Orientujete se v tom? Trošku ano. Takže jste označil? Cčko. Cčko, Los Angeles Galaxy, podíváme se. A to je správná odpověď. Výborně, krok do bezpečí. Co označil lovec? On ten tým se asi nejvíce proslavil pro nás Evropany, když tam přišel David Beckham. Ano. Další otázka. Bohoušovi je ve filmu Dědictví a ne v kurva hoši Guten Tag tak blbě, že nemá ani za A hlad, za B tušku, za C štrosa. Viděl jste? Ano. Co jste označil? Označil jsem Bčko. Bčko. Mně je tak blbě, že nemám ani tušku. Mám pocit, že ano. Podíváme se. A je to skutečně tak. Výborně. Krok do bezpečí, co označil lovec. Vlastně už tam na konci filmu, když už se ukázalo, že vlastně nic nedějí. Ano, tak, výborně. Další otázka. Zpěvačka Dua Lipa zaspívala na koncertě v Praze hit, které své české kolegyně. Za A. Lucky Vondráčkové, za B. Martiny Pártlové, za C. Evy Farné. Ty vole, to je čurák, ty vole. Víte? Ano, vím. Ano, označil jste? Evu Farnou. Byl jste na koncertu? Nebyl, ale bylo to hodně v médiích. Ty vole, viděl jsi to? Díváme se. Je to tak, výborně, krok do bezpečí. Co označil lovec? Zaspívala písničku Na ostří nože a myslím, že si tady Dua Lipa udělala hodně fanoušků, protože to, jak to zaspívala, bylo opravdu jako musím říct. Co je to za mrtku, ty vole? Děkujeme. Další otázka. Festival českého jazyka